7. srpna se v pražské zoo narodilo mládě gibona stříbrného. Tento primát patří mezi ohrožené živočichy. U nás se to povedlo po 3 letech a je to druhé mládě, které je narozené v České republice. Je to velice vzácné mládě, protože v přírodě je ta populace už není tak veliká, je to kolem, něco kolem 3000 asi. V lidské péči těch zvířat také není moc, jsou chovaní v pár zoologických zahradách v Evropě. Gibon žije pouze v lesích indonéského ostrova Java, které velkou rychlostí ustupují polím a plantážím, kde tito poměrně velcí primáti nedokážou žít. Jejich populace tak stále klesá. Jsou to primáti, kteří jsou nejvíce příbuzní například gorilám, šimpanzům, jsou to vlastně hominoidi, takže vlastně i velice příbuzní nám jako lidem. Nedávno narozené mládě gibona už můžete vidět v expozici, v náručí jeho matky. Můžou vlastně vidět kdykoliv, ale potřebují také nějakou dávku štěstí z toho důvodu, že ten výběh je hodně zarostlý, aby to bylo pro ty zvířata co nejpřirozenější, jelikož žijí v pralese. Takže pokud budou mít návštěvníci štěstí, tak můžou alang-alang vidět, jak se tady pohybuje, jak vlastně pohybuje pomocí rukou, takzvaně brachiuje, a můžou vidět to mládě na jím břiše, anebo vlastně v období krmení, což je většinou kolem 11. hodiny a potom kolem 2:30. Uvnitř vlastně v expozici. Důkazem vzácnosti gibona stříbrného je i to, že v celé Evropě ho chová pouze 9 zoologických zahrad. Lukáš Kubát, Televize Praha.